Hyundai uvádí meteostanici VS2244 ve třech barevných variantách. Po otevření balení najdete kromě samotné meteostanice také teplotní sondu, prodloužené teplotní čidlo a návod. Pro zprovoznění stanice budete potřebovat 3 mikrotuškové baterie pro stanici a 2 mikrotuškové baterie pro sondu. Po vložení baterií ze zadní strany přístroje se tento sám aktivuje. Na zadní straně meteostanice se také nachází tlačítka pro prvotní nastavení. Podobně postupujeme také u teplotní sondy. Instalace meteostanice se neliší od instalace obrázků ve vašem interiéru. Stanici můžete buďto pověsit na stěnu pomocí hřebíčku nebo postavit na rovnou plochu pomocí stojánku. Instalace teplotní sondy je velmi podobná. Sondu můžeme umístit ven nebo využít kabelového čidla, které lze vystrčit z okna. Čidlo je potřeba zapojit do teplotní sondy, která poté signál odesílá bezdrátově stanici. Vrchní část displeje meteostanice informuje o venkovní teplotě a vlhkosti. O něco níže najdete záznamy minimálních a maximálních naměřených hodnot obou údajů. Prostřední část displeje meteostanice informuje o aktuálním počasí a na základě tlakové tendence počasí předpovídá. Ve spodní části displeje najdete údaje o vnitřní teplotě a vlhkosti vzduchu a nad nimi komfort index neboli ukazatel optimálního prostředí. Vedle poté najdete údaje o naprosto přesném rádiově řízeném čase a datumu. Nezapomeňte, že pokud si nově zakoupenou meteostanici Hyundai zaregistrujete na internetových stránkách, získáte zdarma prodlouženou 40-měsíční záruku.